No, a mezi mými produkty je ještě jeden, který jsem tady nedávno publikovala, ale moc o něm nemluvila. A to je můj nový produkt, který se jmenuje Foxy Check. A co to je Foxy Check? To je takový malý časopis, ve kterém najdete, kromě úvodní a poslední stránky, je tam. Osm stránek aktivit a ten poslech jste mohli už vidět, slyšet na YouTube, ale k němu v tom časopisku, v těch listech najdete úkoly, a potom je tam ten text napsaný, a je tam docela hodně cvičení, abyste si opakovali, opakovali, opakovali ta. Nová slovíčka z toho textu a abyste si je zapamatovali. Tak, abyste nekupovali, jak se říká, zajíce v pytli, tak vás nechám nahlédnout dovnitř. Takže tady máte nejprve poslechová cvičení, tady je ten text. A po něm následují otázky. Další jsou úkoly, kde musíte sami něco psát. Doufám, že si to můžete vytisknout, protože to dostanete v PDF. Jsou tam úkoly na slovesa, na předložky, na slovíčka. No a nakonec tady je taky něco na diakritiku, na háčky a čárky to můžete kombinovat ještě jednou s poslechem. Ale to hlavní tady na konci je psaní. Prosím, abyste napsali odpověď na ten dopis, na ten text, který jste si přečetli a pošlete mi to na můj e-mail janaslavzavináčgmail.com a já vyberu ten nejzajímavější, nebo jestli bude hodně zajímavých textů, tak budu muset losovat, bude to náhodné a potom to budu publikovat v dalším čísle tohoto časopisku. Už se na to moc těším, protože na ten váš dopis já potom také odpovím. Samozřejmě prosím, abyste si ten časopis koupili a potom můžete poslat svoje odpovědi. Myslím, že za 66 korun to není tak drahé a vy tímto způsobem můžete také podpořit můj kanál. Takže doufám, že si něco z mé nabídky vyberete. Mějte se zatím krásně. Naschledanou.